Jana Knížková a Roman Mikeš na Frekvenci 1. Pýtal som sa listou stromov. Macy Gray, půlce pracovního týdne, to znamená přes středě 24. I try na Hit Radio Orion. Tak to dneska zkuste s námi vydržet zase až do 7. A Slezsko. Doprava. Na 249. kilometru dálnice D35 ve směru na Mohelnici pozor na stojící porouchané auto. V Českém Těšíně v Karvinské ve směru od Karviné došlo k nehodě dvou osobních aut a ještě Ostrava. Tady v Kostelní ulici u křižovatky s Biskupskou jsou v sobě taky dvě auta. Vy kolem projedete, ale s omezením provozu. Vaše dopravní info? Volejte na 800 100 291. Hola, hola, Korzo Karviná volá. Maminky, přijďte nakoupit do obchodního centra Korzo Karviná a my vám k nákupu za 700 korun dáme set školních pomůcek zdarma. Dostanete od nás fixy, pastelky, vodovky, sešit, pořezávátko, pravidlo, i nůžky. To všechno zdarma. Akce trvá do 4. září. Více na Korzo Karviná CZ. Korzo Karviná, nákupy s úsměvem. Víte, že jsme na... Léto s Blaníkem. Plánu právě jedná vláda. Nakolik by taková daň opravdu pomohla, bude podle ekonomů záležet na konkrétních detailech možných variant. My to více rozebereme za pár minut. Dozněla skladba The Naked Facts dánského jazzového trumpetisty Palle Mikkelborga. Posloucháte vltavskou odpolední mozaiku, je 4:05. Galerie Portikus ve Frankfurtu nad Mohanem pořádá netradiční výstavu newyorského umělce Asada Razi. Navštívila ji také naše spolupracovnice v Německu Eva Novak. Asad Raza nechává řeku Mohan protékat frankfurtskou galerii Portikus. Umístění Portikus se o takovou performanci s řekou doslova říkal. Soutěžíme s Českým rozhlasem Ostrava. Volejte 596 112 266. Vyhrát v této chvíli můžete dvě vstupenky na třídenní festival Festless, který